Hezký den. K dnešnímu vysílání mě inspiroval dotaz ženy, která mi psala před několika dny a byla velmi vyděšená. Psala mi totiž, že objevila bulky na svém děložním čípku a v té době, kdy mi psala, tak procházela velkým strachem, protože už pro sebe viděla ten nejhorší možný scénář. Psala mi, že má malé děti. A v podstatě se obávala, že to, co nahmatala, může být rakovinný nádor. No a mezi tím zjistila, že to, co objevila u sebe na děložním čípku, respektive v blízkosti děložního čípku, že to nebude nic nebezpečného, ale že ty bulky nebo hrudky, které u sebe objevila, jsou pozůstatky po porodech svých dětí, že tam totiž má jizvy. No a tím už jsem vlastně řekla většinu. Ona mě pak prosila, nebo dala mi podnět, abych na toto téma udělala video, aby další ženy nemusely procházet podobnými obavami, jaké si prošla v několika málo dnech ona. A tímto chci to téma otevřít pro další, kteří možná nevědí, že při porodech velmi často může docházet k potrhání vaginální tkáně a že ve vagíně může docházet k jizvám, dokonce i když to není to natržení vnější nebo když to není vyloženě epiziotomie, nástřih. Protože vagína, zejména u větších dětí nebo u rychlých porodů, může pochopitelně v určitých místech povolit a popraskat a některé ty jizvy jsou pak po porodu zašívané, některé jizvy zašívané nejsou a srůstají sami. No a většinou ta jizva pak vypadá tak, že to je taková stvrdlá tkáň, která je tvrdší na dotek. A ta jizva nemusí být pouze na otvoru vagíny, tak jak jsme zvyklí třeba z nástřihu, ale ta jizva je i vnitřní. Často je vnější i vnitřní a některé jizvy mohou být pouze uvnitř, že navenek nejsou vidět, ale uvnitř došlo například k potrhání tkáně, která potom srostla a vytvořila to místečko, které je tvrdé na dotek. A já předpokládám, že velká část žen většinou, dalo by se říct bohužel, neskoumá svou vagínu, a jak vypadá a natož jak vypadá uvnitř. Nicméně je to něco, co určitě stojí za prozkoumání. My ženy máme na rozdíl od mužů jiné pohlaví, což je logické. A zatímco muž své pohlaví vidí mnohokrát za den, tak my ženy svou vagínu většinou nevidíme. A jednak to stojí za to opravdu i vzít si zrcátko a podívat se, jak ta naše kráska vypadá a seznámit se s ní, protože ji nemůžeme vidět tak snadno, jako muži mohou vidět to nejcennější, co mají. A současně to, že prozkoumáváme svou vagínu i uvnitř, to je v podstatě i jeden z přístupů, který můžeme používat, když chceme obnovit citlivost vaginální tkáně, anebo právě léčit jizvy, léčit ta stvrdlá místečka, ke kterým pro mnoho žen dojde třeba právě vlivem porodu. A je to mnohem častější téma, než by většinu žen asi napadlo. A když máme ve vagíně jizvy, tak to je něco, co je dobré masírovat, protože ty jizvy jednak sebou nesou necitlivost, znecitlivění tkáně. Ta necitlivost se může rozrůstat, to znamená, že další části vaginálních stěn jsou méně citlivé nebo necitlivé. Případně ty jizvy mohou být i dlouhodobě bolestivé, klidně rok, dva, tři, což pochopitelně zasahuje do intimního života. Ať už je to necitlivost, anebo bolestivost, tak ta, dalo by se říct, může zasahovat ještě víc. Ovšem i ta necitlivost znamená to, že zkrátka při milování nemáme tolik pocitů ve vagíně, případně můžeme být i takové jako iritované a protože přestože necítíme, tak podprahově tam mohou být uložené další emoce.
Možná poprvé, pokud jste mě neposlouchali už dříve a znáte moje články a tak dále, tak možná teď poprvé ode mě uslyšíte, že ta vaginální tkáň má i něco takového jako paměť a pamatuje si, co prožila, respektive pamatuje si pocity, které patří k určitým událostem, ke kterým došlo dříve v našem životě. A ta paměť někdy právě může způsobovat, že když ty události v našem životě byly zraňující, ať už fyzicky nebo psychicky, tak v podstatě kdykoliv při doteku té vaginální stěny se tyto pocity mohou znovu aktivovat. A proto, když ve svém životě jsme měli zážitky, které byly zraňující, bolestivé, fyzicky, psychicky, tak při intimním styku tyto prožitky mohou opět stoupat na povrch a znepříjemňovat nám sexuální život, partnerský život a život jako takový. A současně je dobrá zpráva, že vědomým přístupem lze tyto prožitky také zeslabit nebo eliminovat, nebo já říkám ráda pročistit. Zkrátka tam, kde je uložený určitý náboj, bolestné vzpomínky, bolestných pocitů, tak my skrze vědomý přístup, vědomé prožívání, vědomé procítění a uvolnění svých pocitů, toto můžeme skutečně odložit, tak aby nám to dál nezasahovalo do života, anebo zasahovalo mnohem, mnohem méně. Většinou, když jsme prožili něco velmi náročného v životě, tak je to záležitost, na kterou jen tak rychle nezapomeneme, víme o ní, ale to, co můžeme změnit, je, nakolik nás tato vzpomínka ovlivňuje. A pokud ten zraňující prožitek nebyl už dříve zpracovaný, a tím zpracovaný nemyslím, že jsme to pochopili v hlavě, protože to zdaleka vůbec nestačí. Tím zpracovaný mám na mysli prožitý a vyjádřený a odplavený. Jo? Tak jako vlastně vědomně procítěný a odplavený. To může být vědomně prožitý smutek nebo vědomně prožitý vztek, frustrace a další takové ty pocity, které většinou se snažíme nemít. Nicméně ony k životu nutně patří. A ve chvíli, kdy se nesnažíme tyto pocity nemít, ale dovolíme si je cítit a pustit, tak odchází. A to je v podstatě i dynamika, ke které dochází například při vaginálním mapování, což je léčivá doteková technika, která vede k uvolnění vaginální tkáně a díky tomu pak nastupuje mnohem větší potenciál prožitku radosti a rozkoše. A ta cesta vede i přesto, že uvolňujeme určitou bolest, která patřila do minulosti, třeba tím, že si popláčeme a zkrátka, že necháme všechny pocity projít skrz naše tělo, aniž bychom se jim bránili. Podobně jizvy, kromě toho, že mají ten fyzický dopad, stvrdnutí a necitlivosti, tak často vážou na sebe i emoce. A jsou to jizvy nejenom uvnitř vagíny nebo v blízkosti vaginálního vchodu, ale jsou to pak i jakékoliv další jizvy na těle. A sem patří samozřejmě i jizvy v oblasti bříška, takže to mohou být císařské řezy, ale i operace slepého střeva a další zásahy. A o tom břichu specificky mluvím proto, že je také propojeno s naší sexualitou. A tak například i císařský řez, což je poměrně častý zákrok, má vliv na citlivost vaginální tkáně, má vliv na prožitek intimity ženy. A u císařského řezu je důležité mít na vědomí, že to není jenom ta jizvička nahoře, která většinou pak ani není vidět, že se může hezky zahojit, může se schovat do kalhotek, jak se říká, ale jsou tam ještě další vrstvy jizev v těch spodních vrstvách břicha, takže tam jsou vrstvy tři a jenom jedna je vidět, ale ty další dvě podní vidět nejsou a i ty jizvy, které jsou uvnitř, způsobují stažení, napětí a mohou se tak řetězit do těla
A tím způsobem pak mají za vinu i například bolesti páteře, bolesti hlavy nebo bolesti nohou, protože to stažení je to v podstatě, když si uděláte díru v kalhotách nebo díru ve svetru a teď to zašijete, tak vlastně vidíte, jak se stáhne ta látka kolem a stejně je to v těle. I to tělo se stáhne kolem a to napětí pak působí na další části těla. Takže někdy si můžeme říkat, tyjo, já mám migrény, mě bolí hlava a ono to může souviset právě s tím, že máme jizvy v oblasti břicha. A proto je dobré ty jizvy rozmasírovávat, změkčovat, ať už jsou to jizvy vnější, anebo jizvy, které jsou pak uvnitř a my je masírujeme přes tu horní vrstvu, jako v těch spodních vrstvách. A navíc ty jizvy na sebe vážou emoce. Já jsem viděla mnoho žen, které jenom se řeklo jizva po císařském řezu a už jim tuhla tvář. A bylo vidět, že tam je určité pnutí. A pak jsem říkala, představ si jenom, že se té jizvy dotkneš, že se na ní podíváš, že ji pohladíš. A to už se většinou spouštěly slzy. A to je vlastně ten emoční náboj, který se na to váže. A ty emoce, když je pustíme, když se nesnažíme je nemít, ale zkrátka například si vezmeme to zrcátko, pohladíme se, vnímáme a když se nám spustí slzy, tak je necháme téct, tak i když si dovolíme ty emoce odtéct tímto způsobem, tak pak přichází velká úleva, protože každá zadržovaná emoce sebou nese ohromné napětí. Já doufám, že pro vás toto video je užitečné, protože vím, že v něm pojmenovávám téma, o kterém se tolik nemluví a přitom je velmi, velmi, velmi časté. A my tyto souvislosti často nedokážeme vidět, protože nám je nikdo neřekl. Takže pokud máte jizvy, ať už jsou vnější nebo vnitřní, je pravděpodobné, že mají dopad na váš život, že mají dopad na vaše fyzické tělo a že mají dopad i co se týká vašeho emočního prožívání. A díky masáži té jizev, my tomu říkáme takzvané léčení jizev, tak dochází k většímu uvolnění, dochází k uvolnění a vyprázdnění těch takzvaně negativních emocí, které byly jako schované v napětí a může dojít právě i znovu k citlivění té tkáně. Ta citlivost nikdy není tak, jako byla předtím, ale může být výrazně, výrazně citlivější a víc průchozí, než když je v tom stavu napětí, a ke kterému dochází, když s tou jizvou nepracujeme. Ty jizvy si můžete masírovat sami. Ke změkčení se používá také ricinový olej, který můžete používat jak na vnější části těla, tak i uvnitř. Uvnitř vagíny například tak, že použijete ten ricinový olej, nalejete ho na nějakou bavlnku, kousek látky a zavedete dovnitř a on pak působí. Ricinový olej totiž změkčuje tkáň. Takže on změkčuje tu tvrdost té jizvy. A s masáží jizev vám může dopomoci i odborník, který je na léčení jizev vyškolený, což bývají jednak fyzioterapeuti a dále pak, zejména co se týká kontextu, jakoby zásahu i do světa intimity, bříško, vagína, tak to jsou i lidé, který jsme školili právě za tímto účelem, aby dokázali pracovat i s těmi intimními jizvami v těle. A jsou to většinou absolventi výcviku Sexological Bodywork nebo absolventi pokročilého výcviku Core Touch. A ti pak dokážou být pro vás velmi dobrými průvodci, protože nepracují jenom s tím fyzickým tělem, ale zabývají se i tím, aby podpořili určité emoční uvolnění. Pokud přirozeně vidíme, že tam potlačené emoce jsou, což si není možné nevšimnout, pokud tomu tak je.
A pokud se vás to téma týká, pokud máte výraznější jizvy na svém těle v jakékoliv oblasti, a teď nemluvím o tom, že máme říznutí nožem, většinou takové jako menší jizvičky pro nás neznamenají velkou emoční zátěž. Ale například jizvy v oblasti břicha už jsou hodně velkým zásahem. Samozřejmě jizvy spojené s většími úrazy, s většími operacemi, většinou kromě té fyzické stránky mají i velký emoční náboj. Vznik některých jizev souvisí i se strachem o život, o vlastní život. A to jsou velmi, velmi silné emoce. A pokud s vámi tohle téma rezonuje, tak už teď si toho pravděpodobně všímáte, protože se vám můžou aktivovat vaše vlastní emoce, tak vás jenom chci podpořit, nechte je proplouvat emocí, není potřeba se bát, jenom je prožít, vyjádřit a nechat jít. A pokud je to pro vás silné téma, tak určitě doporučuji, vyhledejte někoho, kdo vás tím léčením jizev může provést. Na mém webu denisapalečková.cz najdete i několik článků na téma léčení jizev, další články na téma vaginálního mapování. Najdete tam i velmi dlouhé video na téma vaginálního mapování a někdy právě to mapování a léčení jizev jsou propojené. Takže určitě můžete u mě najít mnoho dalších zdrojů, abyste se o tématu dozvěděli víc. A pokud je to vaše osobní téma nebo se týká někoho z vašich blízkých, tak moc držím palce a jste na dobré cestě, protože teďka právě získáváte klíče pro to, jak do svého života přinést více úlevy a více radosti a více života a více energie. Budu moc ráda, když tohle video budete sdílet, protože se tak tyto informace mohou dostat i k dalším, kteří třeba poměrně zbytečně se trápí anebo určitým způsobem limitují svůj život právě z důvodu neznalosti souvislostí, které toto téma nese. Děkuji vám za sledování a mějte se moc hezky. Přeju vám, abyste to nebyli právě vy, kdo si potřebujete svoje jizvy léčit, ale pokud se vás to týká, tak vám přeji, abyste v co nejkratší době dosáhli větší radosti a živosti a úlevy, ke které dochází, když tímto vědomým způsobem, který popisuju, s jizvami pracujeme. Mějte se moc hezky.